of the stars. Of the stars. Yeah.
Stars. Saď si a zažij jízdu s Fortunou. Fortuna. Zažij jízdu.
Nakupujte s cashbackem Picody a získejte peníze zpět z každého nákupu. Zaregistrujte se rychle a pohodlně. V seznamu partnerů najdete obchod, kde chcete nakoupit. Odešlete objednávku. Cashback se objeví na vašem účtu Picody. Vyberte si peníze na svůj bankovní nebo PayPal účet. Picody. Nejvyšší sazby na trhu, nejlepší cashback. Cože? Tak na tuto nemám nervy. Produkty od CBD Svět.cz tě nerozhodí v žádné situaci. Ty bys si měl rád taky. Více na CBDSvět.cz. Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme z duplexu přímo z Václavského náměstí, z naší základny. Dneska, jak můžete vidět, mám ve studiu u stolu 4 hosty, 2 zápasy. První dvojici je první zápas výškově handicapovaných bojovníků a jeho účastníky jsou Dominik Radl alias Malej Zmiozel a taky Petr Marek alias Obr. A v druhém zápase se nám představí opět ve zcela unikátním formátu, a to v zápase naslepo bojovníci Denny z TV Twix a taky nevídomý youtuber Dragunov. Panové, vítám vás tady. Na oba tyto zápasy a samozřejmě na celou kartu si můžete vsadit u Fortuny, která je naší oficiální sázkovou kanceláří a která vypsala velmi zajímavé kurzy na všechny zápasy a s promokódem CLASH1300 můžete získat až 1300 korun v rámci nové registrace jako takový vstupní bonus. Takže se určitě vyplatí vyzkoušet, tento bonus uplatnit a ty penízky třeba zkusit rozmnožit. Lístky do haly už jsou dávno vyprodané, bohužel už není možnost koupit lístky. To se snad možná ještě změní, snažíme se s produkcí najít ještě nějaká místečka, nějaké sektory v hale, které bychom mohli posléze uvolnit k prodeji, takže sledujte naše sociální sítě a nějaký lístek zkuste ještě ulovit. Pokud se vám to nepodaří ani tentokrát, tak můžete celý gala večer sledovat živě skrze naše pay-per-view na clashofthestars.tv. Prodej pay-per-view už běží a momentálně je stále v akční snížené ceně. Takže se určitě vyplatí ještě teďka zakoupit o něco dřív a nějakou tu korunku ušetřit. Tak co, pánové, zbývají nám necelé 2 týdny. Začnu možná u vás, Dominiku. S jakým ohlasem se primárně převážně setkal, když se objasnilo, když se zveřejnilo na tiskovce, předpokládám, že budeš zápasit, že budeš mít zápas v MMA. Byl to spíše údiv, podpora, možná nějaký hejt, co jsi cítil? Hele, hodně podporu, hejt tam byl minimálně, ale všichni jsou nadšený, jakoby, a víš, že jsem magor, takže ani to nepřekvapilo. Až taky to nepřekvapilo. Petře, co u tebe? Jaké byly ohlasy u tebe? Úplně to samé. U nás prostě na vesnici ve Smerech paráda, bomba. Akorát u každého mi říká, že blázen, že do toho jdeš, ale já jsem idiot, takže vždycky bych do toho šel. To se nám líbí, na to se těšíme. Jak jsem říkal na úvod, jedná se o první zápas tohoto typu, první souboj v rámci bojových sportů, ve kterém se utkají 2 výškově handicapovaní bojovníci. Cítili jste nějakou odezvu taky v rámci vaší komunity, právě v rámci výškově znevýhodněných? Ne, určitě ne. Necítím. A co ty? Já jsem slyšel pár lidí a fanděj mi a jsou se mnou. A cítil jsi třeba, nebo viděl jsi i, že jsi někoho inspiroval zkoušet bojové sporty, nebo se třeba pokusit bojovat i u nás? To jsem ještě neviděl, ale spousta lidí mi psalo, že baví můj přístup k životu a že jsem motivací, takže mi to trošku zařálo. To určitě, já patřím k jedním z nich, protože mi se líbí, jak se prezentuješ a že dokážeš z nevýhody udělat výhodu. Přesně tak. To se pokusí udělat v kleci taky Dragunov. Vy budete mít oba 2 zavázané oči, takže ten handicap se srovná. Ty jsi ovšem zvyklý
žít v tom slepém světě a pokusí se z toho vytěžit možná víc. Jakou odezvu od fanoušku nebo okolí si ucítil primárně ty, když se ohlásilo, že jdeš fakt bojovat do klece? Takhle, samozřejmě podporu, je tam i nějaký strach, ale já jsem prostě člověk, který rád zkouší nové věci. A jak říkám, zase jsem jediný člověk, který prostě jde do toho a nevidí. Jo? Na světě prostě žádný člověk, který nevidí, do klece nešel. A mě to baví, mě baví MMA a určitě nejsem člověk, který po prvním zápase skončí a v tom budu pokračovat určitě dál, takže se lidi mají na co těšit. Já se budu opakovat, když řeknu, že ty jsi nás uhánil dlouho, ty jsi o ten zápas hodně stál, ty jsi nám nedal šanci, než ti to dát. Denny, ty jsi jeho výzvu přijal. Co tvoje okolí, nebo ty už máš jeden zápas za sebou, zápasil jsi na první kleši úplně, že to téměř 2 roky zpátky, bylo tam malé obecenstvo, nebylo tam moc lidí, teďka za tu dobu kleš hodně vyrostl, těch očí je teďka na ten váš zápas a obecně na kleš upnutých mnohem více. Cítíš větší tlak v rámci tohoto zápasu, než tomu bylo v zápase s Vítkem? Mně přijde, že jakoby menší, protože když to srovnám s tou jedničkou, tak jak to bylo vlastně něco úplně novýho a lidi na to prostě koukali a nechápali, tak mně přijde, že tam těch reakcí bylo jakoby daleko víc, že to bylo takový jako fakt, že na to bylo hrozně reakcí, že jo, vlastně i veškerá jako komunita na YouTube to rozebírala. A teď už je to jako zajetý, dá se říct. A teď naopak mi přijde, že se to rozdělilo jakoby do takových dvou jako skupin. Jedna, která samozřejmě prostě, který baví všechny ty zápasy a ten koncept. A pak ta druhá, která třeba jakoby nepochopila ten náš zápas, že jo, s Dragunovem, kdy teda jsem se setkal spíš s tím, že si přečetli třeba jenom článek nebo nadpis článku, nebo že se koukli třeba na část videa a spíš nepochopili, že jakoby oba budeme mít zavázaný oči a mysleli si, že já normálně jakoby v tom zápase uvidím. Takže spíš jsem se jakoby setkal s tím, že ty lidi to třeba nepochopili úplně. No. Takže to, ale jinak jako přijde mi ten hype je dost podobný, ale řekl bych možná o trošku jakoby menší. Že já si myslím, že to primárně tím, že jak ta karta je prostě nabouchaná jak svině, když to řeknu, tak ta pozornost se jako roztříštila mezi jako všechny ty zápasy. Takže to je možná ten důvod, si myslím. Já jsem právě trošku směřoval tam tím směrem, na který už ty si naznačil, těch reakcí na to, že si tu výzvu od Dragunova přijal a že jdeš do toho zápasu, bylo spoustu, byly různé. Někdo to cení, někdo to odsuzuje. Samozřejmě ty šance jsou vyrovnané, protože ten handicap je srovnaný, že jo? Oba dva budete mít zavázané oči, takže jsme zvědaví, jak to dopadne. Co hala? Bude tam 4000 lidí, bude to vyprodané, bude to úplně o něčem jiném, než tomu bylo na prvním kleši. Těšíš se, nebo ti to znervozňuje trošku ta představa? To já se na to, jako zvyk jsem si, tu, no, v té jedničce jsem měl docela jakoby problém, protože vlastně, jestli si to správně pamatuju, tak na ten první gala večer to původně mělo být bez diváků, myslím, že úplně jako původně. Ano. Pak tam ty diváci byli, takže jsem se vlastně psychicky připravoval, že tam nikdo nebude, že tam bude vlastně jako klid, že tam člověk jako uslyší všechno. A teďkonc si myslím, že to může být zase jiný v tom, že když tam prostě, už tam fakt bude 40 lidí a všichni tam budou hypovat, jo, tak si myslím, že to může jakoby navodit k tomu, že i ten výkon těch bojovníků bude větší, jo, to zajímavější. My jsme už spolu řešili Dragunové taky to, že se budeme snažit v rámci vašeho zápasu uklidňovat, utišovat obecenstvo. Aby samozřejmě fandili, když to nebudou moci vydržet, tak asi ty emoce propuknou, ale v rámci toho, abyste vy dva byli schopni se lokalizovat, najít a bojovat, tak budete využívat taky sluch, možná i primárně sluch. Doufáš, že diváci vyslyší naše prosby a primárně vaše přání a dají vám klid, nebo to nevydrží a budou fandit prostě a dělat bordel jako vždycky? Takhle já se prostě myslím, že to je všechno o lidech, jo? Pokud prostě budou vstřícný a budou chtít fairovej zápas, aby byl kvalitní, aby jsme jako do toho dali úplně všechno. Samozřejmě, když někdo z nás trefí třeba nějakou ránu, je super prostě pozbudit, ale jak říkám, když by třeba bylo fakt klid, tak je tam ta šance pro všechny víc, jo? Že vlastně uslyšíme se v té kleci. Jo, já se někde hýbnu, on třeba mě uslyší, ta podlaha přece jenom v tom oktagonu jde slyšet. Takže říkám, je to na lidech, ale já jsem připravený na obojí.
takže úplně v pohodě. Já jenom teda divákům ještě jednou objasním a shrnu to, že se budeme v rámci gala večera a v rámci tohoto zápasu snažit a budeme apelovat a prosit vás o to, ty z vás, kteří budete přímo v hale, abyste bojovníkům dali tu šanci se slyšet a dali tu šanci se rychleji, snadněji najít a budeme rádi, když budete co nejvíce v klidu. A tak, abychom si užili co nejlepší zápas. Když se vrátím, kluci, k vám, přibližte mi, nebo primárně divákům, jak probíhají vaše přípravy, kde trénujete, s kým trénujete, jak jste s tím spokojení. Dominiku, začni. Přípravy probíhají hodně tvrdě. Teď už jsem na bazálu, měl jsem jako fakt tvrdou dietu. 60 sacharidů na den gramů. A už mám dole 11 kilo. Už jsem na váze, co mám mít. Přípravy. Teď jsem byl v Polsku na tom, na kempu. Mě pozval polský zápasník, co má pás v High Lize. Takže tam jsem byl na víkend, tam jsem dostal tvrdou spárovačku, nešetřili mě. Já jenom divákům objasním, jedna se o mini Majka. Je to vlastně šampion, který se chystá obhajovat svůj pás v Polsku, v tamní organizaci podobně jako je Clash, ve které je stvořena přímo divize pro výškově handicapované bojovníky. On tam je šampionem a on si tě sám vyhlídnul, nebo jak jste se zapojili? Sám se mi ozval, sám si mě vyhlídnul, objevil mě vlastně přes váš TikTok a slovo dalo slovo a je to super týpek a přejde i na zápas dokonce se podívat. Tak to se těšíme. A já pak jedu ještě na jeho obhajobu. Taky, no, tak výborně, tak to bude určitě zážitek. A pak jsem ještě teda spároval s bratrancem našeho Jirky Procházky. Jsem teď nedávno byl spárovat, takže přípravy probíhají tvrdě. Tak to je super, takže předpokládám, že jsi spokojený s tím, jak se to vyvíjí a jak jsi připravený. Mám tady poznámku, že jsi trénoval taky s členy Anabolic Horse. Ano, byl jsem u Honzy Krásy a u kluků máme s nima video na YouTube, když budete chtít, najděte si. A ukázali mi nějaký silový trénink. Tam jste nespárovali teda? Ne, tam jsme jenom zvedali. Petře, co tvoje tréninky? Kde trénuješ, s kým trénuješ? Objevuje se třeba na tréninku taky Fajné s tebou občas? Fajné občas jo, ale trénuju ve Smdarech, jak to každý ví, tamhle mám oba dva trenéři, Jirku Bužíka a Milana Vránovýho. Trénuju mě tvrdě, určitě ne to každý den, jako tady to kolega, ale dvakrát, třikrát v týdnu, nebo každý druhý den, pokud to jde, trénuju, ale určitě ne. Proti hráče nemám, takže spíš to je na silařinu. Jo, měl jsi už v životě někdy tolik sportu? Trénoval jsi tak jako odhodlaně a tak poctivě? Ne. Je to první tvoje taková nějaká zkouška? První takovýhle blázen. A jak to zatím vnímáš, jak ti to sedí? Trošku změna životního stylu a toho režimu? No, mám další 2 kila dovolé, což je za problém. Ale... 2 kila? Ale jinak dobrý, jo. Ty jsi zubnul Dominiku celkem kolik? Teď jsem na 67 a měl jsem 78, když jsme se potkali. Vlastně, když jsi viděl to foto na to promo, tak tam mám skoro 80 kilo a teď mám 67. Tam jsi byl těžší než já. To je no, dobrý, ale já kdybych dal dolů nějakej 11 kilo, tak mě odfoukne vítr. No já chci ještě na 60, no, chci ještě 7 dolů. No tak to máš furt, ale víc než kolik, nevím, jestli víš, ale kolik váží mini Mike? Minimajk měl 42 nebo 49, teď bych ti kecal. 42 nebo 49, no když jsme spárovali a vlastně lehl si na mě na záda, tak jsem se s ním normálně zvedl a dal jsem si ho. Teďka na YouTube před pár dny, včera předevčírem, vyšel první díl Kdo z koho, ve kterém přibližujeme tréninky všech účastníků a brzo vyjde díl taky s váma, s tebou taky obře, ve kterém je vidět, jak kde trénuješ a jak stylová a hardkorová a řekl bych až undergroundová tělocvična je tvým domovem teďka, takže na to se těším a diváci se těšit můžou taky. Dragunové, ty trénuješ s Filipem Grznárem, to už všichni víme. Teď už i nově u nás v Jirkově, a takže podpora i Glora Team, takže ještě i u nás, ale převážně s Filipem Grznárem, se svýma bráchama. Tak to budou testy na doping, ne, než půjdete. to ne, kámo, to ne. Zkus možná divákům trošku víc přiblížit, jak ta příprava po boku, buď to tvý bratru, nebo třeba Filipa probíhá, jestli si berou servítky s tebou, neberou. Právě vůbec. A já bych ani nechtěl, protože ono, když ten člověk bude brát nějaký ohled, tak se vůbec nic nenaučíš. Jo, no přece jenom, když prostě ten člověk
je takový ten tvrdší na tebe při tom tréninku, tak se líp naučíš a naučí se víc odolávat, takže za to jsem rád. Takže Filip mě týrá až moc. Můžeme očekávat Filipa Oznara taky u tebe v roce. Určitě. Denny, co tvoje příprava? V čem se třeba liší? Měla by se lišit oproti přípravě na Vítka. S kým trénuješ? Kde trénuješ? Jak to teď vypadá u tebe? Tak měl jsem nejdřív jednoho trenéra. To byl Žralok Patrik, což je vlastně totální magor, že? To už jsme mohli vidět na tom vážení. Jak seděl v Kinčperku u nás. Fakt. Jak zahodil toho sekuritáka, že jo, 150-kilovýho. A s ním trénuji jakoby hodně nějaký jakoby chvaty a zem, že on je, myslím, že nějak dělal juda nebo něco, jakože dlouho, což je fajn. A teďkonc jsem začal mě trénovat jako s Tadeášem trenérem, s Tomášem Polákem. Mm-hmm. A s tím se trénuji víc, jakoby trošku víc techniku a lapy. A no, že to je jako rozdělený takhle, že si myslím, že to je jako dává smysl. A právě ten aspekt těch zavázaných očí? Už jsi to zkoušel, boxoval jsi se zavázanými očima? Jo, sparovali jsme jako s klukama, jako ne s trenérama, ale s klukama. A bychom si to jako vyzkoušeli, bychom prostě ještě měli neomezeně času na to. A jako je to jiný, no. Je to takový jako neznámý prostředí, ale člověk se... Jako ukázku by to chtělo, nechci tam ukázat, jak spáruješ. No to bych právě tady někoho omylem pak třeba trefil, že jo. Ono totiž... Tak mě ne, že když jo. Tak tam šlo o to, že jo, že právě při tom tréninku, tak prostě... Když jsem jako neposlouchal, kde ten člověk je, tak jsem prostě jakoby chvilku mlátil klec a pak jsem si uvědomil, že tam jako není, že jo, ten zápasník, takže... Je důležitý, my jsme to ještě neskoušeli s těma jako zvonečkama, takže si to právě teď stěžuju a fakt poslouchám jenom po toho, kde ten člověk chodí. Mm-hmm. Takže což si myslím, že asi moc nepůjde při tom zápase, když lidi tam budou dělat bordel, tak teď, jak říkám, fakt poslouchám jenom tu chůzi a ke konci tréninku přidám i ty rolničky, aby to vlastně pro mě nebylo nic nového, aby mě to jako nepřekvapilo. Ale jakože cítím se docela přirozeně při tom, že jsem si jako rychle zvyknul. Ale těžký je třeba trefovat lapy, jako slep, jako když se zavázanýma očima, tak je to až nereální se trefit jako dobře prostě, no. Váš zápas je podle pravidel MMA, upravených pravidel MMA, ve kterých nebudete moci kopat, budete moci boxovat, samozřejmě na zemi můžete všechny chmaty, škrcení, páčení a kontrolu a ground and pound uplatnit. A já osobně z tréninku vím, že se dá na zemi bojovat se zavřenýma očima, zavázanýma. My to na tréninku sami zkoušíme, nebo děláme v rámci rozcvičky, v rámci takové srandy a uvolnění se, protože na zemi fakt toho soupeře cítíš na sobě a víš, jak se hýbe a dá se. Dá se opravdu nasadit škrcení, nasadit nějaká páka i po slepu. Takže vůbec bych se nedivil, kdyby ten váš souboj nějakým způsobem se na zem přenesl a velkou část probíhal právě v rámci grapplingu a jiu-jitsu. Co kurzy na Fortuně? Sledujete? Viděli jste, jak se je vyvíjí? Bohužel jo. Bohužel jo? Nejsi spokojený? Je to hodně slabý kurz na mě. Ty jsi, Dominiku, myslím si, největší favorit z té karty. Ty, Petře, kýveš hlavou, že asi to máš teda... Jo, určitě. Jakože ho tak vnímáš taky, anebo že víš ty kurzy, že tak... Vím ten kurz. Víš ten kurz, jo. Ten kurz na váš zápas je 1,04 na Fortuně, na tvoji výhru, a 9,26 na výhru tvou. To znamená, že když vyhraješ ty, tak budou mít lidi mnohem větší radost, mnohem víc vyhrajou. Na mě. Takže... Budete bohatý. Samozřejmě, ten kurz je vysoký. Možná. Co si o tom kurzu, Petře, myslíš? Jak to na té působí? A tak samozřejmě, tak on natáčí všechny tréninky, všechno tvrdě, tohle já tréninky už nenatáčím, beru to. Je to možné, že je to tím, že ho lidi mají Dominika více na očích, více mu věří, protože ho sledují. Ale jak se říká, tichá voda břehy mele, může to tak být a třeba všechny překvapíš. Naopak, necítíš ty, Dominiku, o to větší tlak, že víš, že na tebe lidi hodně vsází, protože ten kurz pořád padá. To já vůbec nevnímám. Ani tvé okolí není tak ohleduplné a nepřipomíná ti to pořád, protože to se občas stává. Jako jo, ale co mají dělat? Necítím žádný tlak, jakože by byl... Super. A pánové, váš zápas je taky
kurzově poměrně jasný, 1,15 na výhru Dannyho a kurz 5 na výhru Dragunova. Co si o tom Dragunova myslíš ty, o takovém kurzu? Asi bych úplně na to zareagoval stejně jak tady Petr, protože já jsem taky člověk, který nezveřejňuje nic a nechce, aby nikdo nic viděl, co já umím. Takže vůbec v podstatě já jsem nezveřejnil ještě žádný trénink a ani neplánuju. Takže všechny ty videa mám tréninky uložený, všechno to, co jakoby se učím, to, co umím, ale všechno to vyjde po zápase, proto plánuju pak rozjet i vlastně Twitch, to už jsem říkal, kde bych vlastně streamoval ty zápasy, respektive sparingy a různé tréninky v té kleci a tak podobně. Já myslím si, že by to bylo pro ty lidi zajímavý, že vlastně zase říkám, nikdo tady v Česku, kdo nevidí, prostě nejde do klece a nebude tam streamovat na Twitch pro ty diváky ten trénink. A nejenom jakoby z klece, jenom třeba obecně jako fitness a takhle. Takže mám skvělý plány do budoucna po tom zápase a uvidíme. Jo? Já jsem tu otázku ještě nepoložil tobě a zajímá mě, měl jsi ty v životě tolik sportu? Makal jsi a sportoval jsi někdy víc nebo stejně jako teďka na zápas? Tak jako asi úplně ne, jako to, co je běžný ve škole, jsme měli dřív jako tělocvik, ale nikdy mě to extra nebavilo. A mě obecně jako nebaví nějaká atletika, nějaký tělocvik jako přímo ve škole, mě spíš vyloženě baví prostě fitness, a baví mě MMA a box, jo, nebo řekněme MMA, to je prostě do toho patří i box. Samozřejmě. Pamatuješ si, Danny, kurzy na tvůj první zápas? Jaké byly? Byl jsi outsider nebo favorit tehdy? Jo. Možná jsem byl outsider, si myslím. Jakože to bylo jako i té váze hodně, si myslím. Jako, ano, že Vítek byl těžší? O dost, no, že měl o 20 kilo jakoby víc. Ty jsi se snažil přibrat, ty jsi chtěl přibrat, ale samozřejmě v rámci přípravy to asi není úplně tak jednoduché. Tentokrát 1,15, poměrně nízký kurz. Co ty? Cítíš se v té roli favorita dobře? Sedí ti to? Souhlasíš s tou roli? Já si myslím, že to jako způsobený tím, že už jsem to jakoby jednou jakoby zažil trošku ten tlak v té kleci malinko, že to jako nebude nic úplně novýho. A možná to je třeba i tím, že jakoby to fitko už jedu 5 let jako v kuse, že jsem jako nikdy neměl nějakou větší přestávku, že se snažím chodit aspoň 2x týdně a že to fakt dodržu. I to jídlo, že jim fakt jako většinou fakt jenom zdravě. A nepiju, nikdy jsem jako nepil právě, ani nekouřím cigarety, nic takového, takže mi to jako sedí právě ten fitness lifestyle. A jako možná třeba to může překvapit, no, potom, co se bude dít, že jo, že vlastně tady to je takový fakt jako nejistý, že jo. Tak no, jak jsem... Kdybych viděl, tak to je jasný, že jo, ale dali mi tu roli zatím favorita, tak... Samozřejmě těmi kurzy hýbou i ty sázky, jak moc se na koho sází, takže to je taky důležitý aspekt. A tak, jak jsem zmiňoval na začátku, Dragunovova výhoda bude asi to, že je samozřejmě na to zvyklý v tom takovým způsobem fungovat a možná má ten sluch a třeba jdeme tomu hmat citlivější. Tvou výhodou by však měla být taková ta fyzická kondice a zdatnost a třeba i výška, že jo. A to, co kdo natrénuje, tak to se uvidí a projeví pak v zápase. Máme i lokty nebo... Ne, lokty nemáte. Co motivace? Co vás přimělo ten zápas přijmout? Vůbec přemýšlet o tom, že byste do kleše šli? Obře, ty jsi byl... My jsme spolu v kontaktu, jdeme tomu rok snad už? Od října. Takže už je to skoro rok, 3/4 roku. Dlouho jsme hráli soupeře, nemohli jsme najít to soupeře. Tu motivaci, nebo to rozhodnutí, že do kleše půjdeš, si však nestratil během té doby. Co tě na tom baví, motivuje, proč jsi do toho šel a co třeba od toho čekáš? Baví mě ten sport, baví mě, že mě potkávají lidi, poznávají, chtějí se vyfotit, to jsem nikdy neměl, že jo? Nikdy. Tak já jsem normální kluk, že? No, jako i tak normálně, nikdy vůbec. Ne? Dobře, nějaký idioti, ale jinak... Ale třeba když jsi šel na občanku, tak se jako třeba fotil. No, ale jako jinak ne, že jo. Takže tohle je fajn, baví mě to, doufám, že budu pokračovat. Dominiku, co tvoje motivace? Ty jsi taky dlouho neváhal, my jsme se potkali, bum, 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 bylo jasno. Bum, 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 bylo jasno, vlastně motivace, co tam byla, tak aby už si lidi, když lidi ukazují prstem, tak aby věděli, kdo to je. Aby když už takhle to a...
schodit ty kila, no. To mě motivovalo nejvíc, že jsem měl, už jsem začínal mít problémy a přišlo to a je to win-win, no. Ty jsi zmínil nějaké ukazování si prstem, co ti myslíš? Jakože myslím, jak říkal Obr, že se s ním nikdo nechce fotit, tak se mnou to bylo od malička, můžeme na fotku a takhle, ale teďkon, když už jdu kolem a chce se někdo vyfotit, tak už to má aspoň styl. Mm-hmm. Víš? Má to styl a má to koule, že? Ano. Říká ty fotky. Danny, tvoje motivace nebo ten váš sled událostí byl trošku jiný. Dragunov tě vyzval. Proč jsi to přijal naopak? Tak já už jsem o tom zápase, že jednou myslím, že to bude na čtvrtém večeru mě vyzýval. A přijal jsem to, protože jakože úplně ten sport, že mě jako vyloženě bavil, že bych ho chtěl dělat jako pořád, nebo prostě se do toho víc zaangažoval, to zase úplně ne, ale mě baví prostě, že s tím je spojený, že fakt dodržuju to jídlo na 100%, což jako nejsem schopný prostě dodržet, když by k tomu zápasu nedošlo. Takže to držu na 100% a baví mě pak ty výsledky, koukat na to za ten měsíc, za ty dva, co člověk udělá za progres, jak říkal, že člověk zhubne, nabere svaly a že to je, je to prostě, člověk se uvádí do takových prostě nekomfortních situací, nepříjemných a myslím si, že to člověku dá prostě nejvíc. Jo? Lepší než, když člověk prostě ležel v posteli a dělá jenom věci, které chce dělat, tak když na ty tréninky jdu a že jsem unavený, nechce se mi, tak myslím, že to člověku prostě posune ho to nejvíc, právě tohle, tenhle situace. Souhlasím, cokoliv dělat poslepu musí být nepříjemné a obzvlášť trénovat a bojovat. Takže ještě jednou klobouk dolů, smekám. Dragunové, pro tebe jednoduchá otázka, proč si Dannyho vyzval? Jak říkám, já už jsem tady měl mít zápas, s někým jiným nebudu zmiňovat na Clashi. Vzniklo tam to, že vlastně pak za mnou ten člověk přišel, omluvil se. Zrovna i tady na tiskovce na čtyřce se to stalo. Podal mi ruku, obejmul mě, takže asi úplně jako nebudu zmiňovat, nechme to být. Znám ho nebo? Určitě ho znáš, kámo. Není to Tomáš Lukáš? Ne, toho do zápasu nechci. Co vezme někdo jiný? Ne, určitě ne, ale je to někdo od něj, takže asi tak. Každopádně... Jo. No to je jedno, nech tak. No a co mě k tomu vedlo, no tak... Jak jsem říkal, no, já rád zkouším prostě nové věci, nejsem člověk, který když jako nevidí, tak nedělá nic, no, já jsem trošku odlišnej od ostatních takhle tímhle a nedělám to dlouho, to MMA, ale prostě baví mě to, chytlo mě to, tak proč ne, jako říkám, zkusit se má všechno. Samozřejmě, když už trénuješ, tak bylo by fajn si to vyzkoušet, zažít si tu atmosféru, protože zatím Danny je z vás jediný, který měl zápas. Ale věřte mi, že je to zážitek na celý život a že se máte na co těšit. Co dál? Co vaše budoucnost? Budoucnost v bojových sportech, v Clashi nebo ve sportu obecně? Máš Dragunové v plánu dál trénovat, dál třeba zápasit a Určitě. Máš nějakého soupeře vyhlídnutého? Určitě mám. To jsem říkal, že ať vyhrou nebo prohrou prostě tenhle zápas, je to osud a jak to má být, tak to bude prostě. Ale i tak budu tady pod Clashem určitě dál a mám soupeře, kterýho bych chtěl. Nejsem člověk, který si vyhlíží soupeře tím způsobem, že jako random, jo, ten člověk mi musí něco udělat nebo nějakým způsobem nesmí se chovat jako úplně nejlíp a tak podobně. A bohužel v té organizaci jsou lidi, kteří se špatně chovají nebo dělají zbytečný problémy a tak podobně. Nechci zmiňovat, ale už jenom vlastně, jestli si pamatuješ, Lesy, na tom první setkání, jak jsme se domlouvali, tak tam už jeden takovej človíček byl, který tam na gauči nedělal moc dobře. Takže nebudeme zmiňovat, ale jakoby asi bude později můj cíl, no. Protože úplně tak, se mi nelíbí jeho chování. Vím, o komu ten člověk vidí, nebo? Nevím. Jo, vidí, tak to je jasný, žádný člověk, co nevidí, nedělá, tady je MMA, kámo. Hlavně problémy na gauči, že jo? No, jasný. Co tvoje budoucnost, Danny? Přemýšlíš nad tím nějak, třeba nad nějakým dalším soupeřem? Jakože, co se týče jako toho sportu všeobecně, tak mě nejí to slovo asi ten box právě, že vlastně se můžu soustředit fakt jenom jako na jednu věc. A jak je do toho zapojená i ta zem, tak mě to nikdy nějak jako úplně nechytlo, takže se o to malinko musím nutit. A co se týče jakoby jiných soupeřů, tak měli jsme jich jakoby víc na obzoru. Jsem vlastně jmenoval na té tiskovce jednoho člověka, který prostě si myslím, že to stejně jako nepřijme. Chtěl toho Charlieho, ne? No, Spims. A
tam jenom přišla informace snad, že chce úplně jako ranec za zápas. Že chtěl snad jako nejvíc, co, že to je prostě třeba třikrát víc, než dostal jako zaplaceno tady třeba bojovník, který dostal nejvíc, že prostě to jako nereálný. A vím, no co si pamatuju, tak ten úplně první zápas původně ani neměl být s tím Vítkem, ale měl být s tím Žumpou ze Sudet, jestli si to variant byl tehdy ještě mnohem víc. A právě s tím Žumpou by to dávalo i asi větší smysl váhově. Mně se jakoby hodilo se mi i to, že on tehdy bylo docela známá ta kauza, jak tam mlátil tu přítelkyni. Jsem si říkal, že to by právě šlo krásně použít na těch tiskovkách, že prostě, jak se říká, se pomstím. Ale vlastně v den podpisu smlouvy přestal zvedat telefon. Že jo? Přitom na schůzce normálně byl. Vím, že pak jsem ho snad i potkal, on mě zdravil, že se jako těšil jsem se právě na to. A váhoj by to bylo daleko víc vyrovnaný. Říkal právě, že mě tam roštípe, pak že měl nějaký problém s rukou, ale že mě sundá jednou. A jak jsem říkal, hele dobrý, jako klidně pojďme to udělat, no a pak přestal zvedat hovory, že jo. A pak řekl, běž radši s Checkloudem, což bez, nevím proč. Počkej, kde je Checkloud? Není to takový ten, co streamuje na tom Twitche a má hlas úplně takový jak Mickey Mouse? Vypadá to trošku jak taková kopie Aleše Bejra, ale mít namakaná. No, takže, no nevím proč, jako říkal, jdu s ním, ale je to škoda, ale zase myslím si, že prostě tak, jak to by mělo, tak se stalo a třeba ještě do budoucna přijde nějaká jiná výzva. Je pravda, že jako chodí spoustu výzev na Instagramu, píšou lidi, ale většinou to jsou výzvy od lidí, který mi nic neříkají, že to tak řeknou, nic mi neudělali a většinou jsou jenom extrémně sprostý v těch výzvách. Takže nemám ani důvod to přijmout, že jo? Protože ty lidi se vyjadřují fakt jak pralidi, jo? Takže nemám důvod ani o tom uvažovat. A spíš bych se mi líbí prostě zachování toho formátu, že to řeknu, jakoby veřejně známá osoba jde s veřejně známou osobou. A nebo nějaký zajímavý člověk jde s někým zajímavým, takže to bych tam chtěl zachovat, a ne, že půjdu s nějakým prostě úplně random člověkem. No. Ne, samozřejmě, jako těch výzev asi máte možná všichni spousty. Přišlo vám taky kluci? Ale pořád se snažíme dělat ty zápasy zajímavé a v rámci sportovních kvalit co nejlepší. Tak uvidíme, třeba se tvoje cesty s Žumpou ze Sudet spojí nebo spíš protnou. A ty jsi ještě chtěl toho Huhu, ne, kámo? Jo, toho já jsem chtěl z toho důvodu, že mi dluží prachy. Ještě do dnešního dne, hele, já jsem čekal, že po té tiskovce mi ty prachy vrátí. Jednalo se sice jenom o 2000, ale můžu na plnou hubu říct, že mi ještě doteď ty peníze nepřišly, jo. Když jsem se optal, z čeho žije, že ať mi říká, že na účtě má 0 korun, tak řekl, hele, teď víš, já bydlím u babičky. Říkám, ve 30 letech bydlíš, kámo, u babičky. A říkám, a z čeho ale žiješ, ty musíš přece jíst jídlo, protože tam má jako lednici narvanou od babičky, no. Takže je to takový trošku jako, je to ostuda, ale prostě ten člověk je zazděnej, na rovinu. Petře, co tvoje budoucnost? Chtěl bys si, ať už vyhraješ nebo prohraješ další zápas a u vás je to trošku těžší si někoho vybírat, ale víš o někom třeba, s kým bys chtěl bojovat? O nikom nevím, nikoho neznám. Jsme to hledali dlouho. Nevím, maximálně a to dopadne, jak to dopadne, tak dejme tomu odvetu. A nebo jestli pak někoho seženete, tak jenom má takové malýho, jdu do toho. Bylo vás více, se kterýma jsem telefonoval a jednal. Nakonec jsme se domluvili s váma, tak věřím tomu, že po vašem zápase se ještě rozšíří ty řady těch bojovníků, kteří by si v podobném formátu chtěli zabojovat. Není problém. Co třeba taková varianta, že byste šli vy dva spolu proti někomu? Proti dvou. No, buď to proti dvou, nebo proti jednomu, proti ale vyššímu. Nebudu, ale vyššímu? No, určitě ne. Nechceš jít ve dvojku proti jednomu. Dva proti dvou. Nepřijde ti to fér? Ne. Dva proti dvou, beru. A co třeba vy dva proti Maxi Greenovi? Okay. Vůbec ne. Proti dvěma Maxum Greenům. Ne. Dominiku, co? Já věřím tomu, že ty u toho sportu zůstaneš, to by zachutnalo. Když jsme to podepisovali, tak si říkal, že by tady byla možnost nějakého minipásu, takže jsem tady pro něj přišel. Samozřejmě, pokud se najde více bojovníků, tak abychom dokázali vytvořit někomu z vás nějakou vítěznou šňůru. Já klidně rád najdu nějaký určitě. Tak se nějaký pás určitě přidělí, snad co nejdřív. Teďka u vás to nebude tak složité, protože mezi váma nepanuje víceméně žádná zlá krev, mezi váma možná trošku v minulosti, ale máš v lingu. Už to necháváme dokonce. To vychladlo, to tady mají spíš jiní, takovou velkou osobní rivalitu, takže u vás to nebude tak těžké, ale zkuste, Dragunové, začni ty, na
něco pochválit, něco za něcoho, něco pěkného o něm říct, co se tě na něm líbí, co je podle tebe jeho nejlepší vlastnost, ale naopak taky ta nejhorší. Nejlepší vlastnost? Já spíš cením akorát to, že se dokázal prostě víc změnit, protože ať chce nebo ne, tak dřív prostě tolik toho rozumu neměl dřív, jo. Jsem rád, že pochopil víc věcí, jak se mají, že jsme se to vyříkali v klidu a ne jak nějaký retardi. A jsem rád, že prostě jde do toho zápasu, ode mě za to má prostě respekt, říkám, ne každý to přijme. A taky jsem si pak tady přichystal, to mě asi spíš na tom štve, že prostě právě kvůli té kauze, která byla hned ze začátku, tak tam říkal vlastně to, že to hru už nevidím. To mě asi úplně nejvíc štve, protože ty lidi to píšou všude a neustále. Jo, je možný, že teď už jakoby ví realitu, ale přece jenom může mít nějaký furt mínění, že to hraju, tak právě jak tady už předtím jsem mu rozvrátil ten MacBook, tak jsem mu přinesl tady prostě PS-ko, aby jsme si prostě zahráli a PlayStationa. A byl bych právě i rád za to, že když si se mnou tady prostě zahra, s tím, že on na to normálně bude koukat, já ne samozřejmě, a aby to jako on sám tady pocítil, jaký to je prostě, že to opravdu jde, tak bych byl prostě i sám tady rád, když by se k tomu vyjádřil. A reálně, když by tady prostě veřejně se třeba i omluvil těm lidem, nebo takhle jako rozumíš, jo? Nemyslím nějak to zle, ale přece jenom padlo to tam několikrát a nebylo to ani moc jako dřív pěkný, jo? Ale mně už to je tak nějak jakoby jedno. Ale bylo by fajn to uvízt na tu pravou míru, ukázat to. A nejenom tady Dynamo, jakoby všem lidem. Oni nechtějí chápat to, že to dokážu hrát prostě i když nevidím. A jak dokážu vůbec dělat MMA a box právě, tak i možná kvůli tomu tam je taky právě takový kurz. Takže říkám, no. Myslím si, že to bude zajímavý a uvidíme, no. Ano, my tady opravdu PlayStation a televizi máme připravenou, za chvilku si to tady nachystáme. A co budeme hrát vlastně? Dennyho zajímaly všelijaký hry. Já můžu říct, že hraju na profesionálnější úrovni Tekken, jsem turnajový hráč a reprezentuju dlouho Českou republiku, takže určitě Tekken, o tamtud pochází moje přezdívka, takže určitě si dáme Tekken, jestli ho zajímají nějaký jiný. Hraješ Tekkena? Umíš hrát Tekkena? Nikdy jsem nehrál, hrál jsem jako třeba GTAčko a to bylo tak 12 let zpátky. To ti klidně ukážu, s tím nemám problém, ale nepočítej, že... No. Hele, nechci úplně jako extra tedy zdržovat, jo, ale můžeme si dát toho Tekkena, jestli tě zajímá GTAčko. Ale nikdy jsem nehrál, ale jestli kluci hráli někdy Tekkena. Já máte fight. Jo, ale já jsem v životě Tekkena jako... Ty Dominiku, umíš hrát Tekkena? A tady spíš ani nejde jakoby o to, jestli ho umíš, spíš jako abys to pochopil, že to opravdu jde a ti pak zapnu klidně, je to GTAčko. U toho Tekkena asi jo, tam jako tolik možností tak, zase nemáš tak pojďme na to možná, pojďme si to teda vyzkoušet, poprosím pány, jestli nám tady přisunou... Já ti pak klidně zapnu to GTAčko, když vlastně to by zajímalo i to GTAčko, že? Když to GTAčko, jakoby, že, jak se třeba zorientuješ, že šedé auto by tě nepřejelo. No to jako by úplně nejde, ale normální věci tam jdou. Jo, aby si prostě tou bazukou mířil do prostoru a ne pod sebe, aby se jako by neodpál. Tady jeden hledač. Podám ti samozřejmě taky sluchátka, ty jsou asi... Mě zajímá pohybem, jenom jakoby ty pohyby oproti lidem, kteří hrajou prostě normálně, když vidějí. Jako GTAčko? No jako asi GTAčko a Fortnite, tak ty pohyby vypadají. Jestli vypadají jako nepřirozeně, jestli to je třeba poznat, jo? Kdybych třeba hrál Fortnite s někým, kdo je nevědomý, tak jestli poznám, že je nevědomý, prostě, že se bude otáčet ke mně zády, jo, a takhle, jo, takže prostě... Zapni si daný ovladač. Hraješ PlayStation? Ne, já jsem v životě PlayStation neměl, já nemám ani televizi právě. Zapíná asi tak. Takže myslím si, že jakoby už jenom zapnout to jako je výzva pro mě. A Dragunové, spolehám na tebe, že to všechno nastavíš, že to tam... Musíte mu třeba s joystick asi. No to nějak asi nejde, kámo. Jste přihlásili jeho. Musíte mu prohodit joystick. Jo, tak si jo. Tady. Tam nejde nějak zvuk, kámo, víš? Počkej, vydrž. V těch sluchátkách nejde zvuk, víš? Ne, o co? A jsou zaplý? Protože... Jo, jsou zaplý. To má 6 účtů. Tak vydrž. Půjdeme třeba na tento. Co ty sluchátka, už něco slyšíš? Asi musíme vybrat nejdřív účet, tak vydrž. Ano, jo, jsme na účtu. Tak tento je který? Teď máš Dragunově pán Twitch. OK, tak dáme tento. Nic to nedělá. Není to spíš tenhle vladač? Jo, tak je to tenhle. Kámo, děkuji, co jo, dělej, ale ten špatný. Levou rukou? Tak vydrž, já to jenom jako se hodím. To funguje. Tady.
Jasný. OK. OK, tak můžeme dát třeba jednu, dvě hry. Ono, jakoby, abys to pochopil, ono to i mluví, víš? Proto já to mám v těch sluchátkách, ten PlayStation mluví. Co se mluví, jakože, co ti to říká? Jak se máš? Ne, počkej, tak já je klidně vypnu, ale jenom, jak, jestli to půjde slyšet přes tu televizi, kámo. Ne, já myslím, že ty si je klidně nech, ty hraj tak, jak hraješ doma, ať podáš to nejlepší výkon, že jo? Ne, já mu chtěl ukázat, že jakoby, jak to mluví, víš? A ono tam jakoby se dá nastavit přímo, ti pak ukážu v nastavení ten screen reader. To tam je přímo. Jo. Právě. Tady musím říct divákům, že všichni jsou napjatí, všichni za kamerou stojí, koukají a čekají, co se bude dít. Včetně mě. Já jsem také na taky hrál spoustu let jako dítě, ale nechci s tebou hrát dneska. Tak já to nastavím. Dáme třeba jednu, dvě hry a dnes. Zkus máčnout, prosím tě, option. Já ani nevím, co to tady je, tyhle na to. Tohle. Já už vůbec ne. Yes. A dáme jednu, dvě hry, když to teda nějak ne to nemůže. Spíš na Mariáš třeba, že? Než na PlayStation. Vyber si jakoukoliv postavu. Pokr. Hráš pokr? Já si musím vybrat postavu, jo. Občas pokr, prší s klukama. Tady je kaluba, tady máš kalubu, kámo. Kde má to? Tohle? Yes? Žodiky a takové ty věci. Třeba tohle, to je pak táta voda. Ty tam máš dragonové postavu Matouše Kaluby? Ne, já mám tady svoji postavu. Ne, ale ty jsi říkal, že je tam Matouš Kaluba. Kaluba rád kopa, ne? Tady je hovorek. Jo, takhle. Ale já mám tady svoji postavu. Yes, no tak tohle přímo, já nevím, kámo, jak se to vládá. To přímo ode mě postav, podle mě já spíš, kámo, se budu koukat a budu stát z rohu. Jsme schopni tu televizi dát nahlas trošku, aby byla slyšet ve streamu, nebo nemáme ho? Tam spíš jde o ten obraz, jakoby. A tady si neporadíme nějak? Takže... Šupka má, ano, má kysičky, jasně. Můžeš jakoby všechno. Tak chceš počkat, až tohle zkusí dát zvuk? Jo. Kajku. Tak vydrž chvilku, jenom on chce zkusit ten zvuk. Zkusme. Tak vydrž, zkusím. Jo. V tom případě nebudu potřebovat teď tě sluchátek, protože to jinak nepůjde. Buď budu... Chceš to ještě víc nahlas? Abychom to slyšeli možná i ve streamu, zkusíme. Tak můžeš ještě trochu třeba? Já se jako v klidu. Jo, v pohodě stačí. Asi v pohodě. A jenom, abychom objasnili divákům, kdo je kdo, která postava je kdo? Já jsem Dragunov. Ty jsi Dragunov? Napravo. A, jo, okej, dobrý. Já chci jenom, aby se vyskoušel, co mu funguje za to. Jsme to vyřešili. Co nadáli? Jasný, on vypil obraz. Tak to se jim povedlo, to bylo super teď. Technika. Snad to naběhne rovnou do toho... One hour later. Jo, zdroje musíš vybrat. Doprava. Jo. Yes. Ale jak to nehraje? Tak dvojka, HDMIčko. Jo, to je na dvojce. Nebo jednice? Zkus to ještě, no tady není nic. Zkus. To bylo celý vysílání. To bylo na dvojce. Ještě? Kámo, jste tam udělal nějaký zkrat, byste vypili i PS-ko. Jo, vypustili i PS-ko? Kámo, jo. Aha. Ty vole. Ještě jednou. Ještě jednou, ale už tam budeš. Já to zatím nastavím.
PS-ko si zapnu? Jo, zapl jsem. Já to nastavím, já nepotřebuji obraz, víš? Takže to má. Yes. Tak, ještě jedno. Vole. Máš mi to pořádně. Tak ty vyplá jednička. Tak ty Dragunové. A co zmáčknu? Option. Ať zkusí on. Nejde? Ne, nejde vám to. Ať zkusí zmáčknout to... Či je vůbec ten placed? Už to máš. Jo. A vedle mě běž na ten Twitch. Doprava. Jo. Tak, X. X-ko. Yes. A zkus dát option. Yes. Dobrý. Jo. Počkej, tak já vypnu to. Máte časomíru. Yes, takže se jde na fight. Ty běž šipkou k němu dát. Ať si vyzkouší jakoby tlačítka, co pro ně budou fungovat. Dva jsou určitě ruce, dva jsou kopy. Jakoby, že X kolečko jsou kopy. Jo. Čtvereček, trojuhelník jsou jo. Box. Jo. Počkej, já jenom, prosím tě, já jenom tady vypnu, ať to teď aktuálně nemluví. No, se dělám stahuje aktualizace. Dobrý. Yes, takže potvrdím. Tak pojď, počkám na tebe, až budeš ready. Mě to jedno, já jsem v pohodě. Jo, tam jde kamerou. Round two. Fight. To máte na minutu, jo, to kolo, nebo? Ano. Já spíš bude zajímat to GTAčko. Už nepochopí. 2-0 zatím teda pro Dragunova. A ne, to mám mačka. Co mi k něčemu ty joysticky? Jsou ti. U toho GTAčka je to fakt složitější, kámo. To mě jenom zajímalo, jakoby to orientace v tom prostoru, víš co? No, myslím si, že evidentně bylo vidět, že Dragunov ví, co dělá. Že... To měl nachozený trošku. Já ti tam dám teda GTAčko, vydrž, já teď nemám zapojit to mluvení. Tak kde je, ještě máš? Doprava. Tohle? Ne, dole vlastně. Ještě jednu, yes. OK, já ti o tom zapnu. A teďka podívej, co? Teďka divákům ukážeš, že jsi schopný se orientovat v prostoru toho GTAčka? No, něco takového. Prostě, že se to dá normálně hrát. A ty jsi streamoval, ne? Dřív z toho GTAčka, jestli si pamatuju, nebo ne? Hele, já jsem streamoval ale Fortnite dřív. A, jo, takhle. Já jsem streamoval dřív na Twitchi, právě Fortnite a tak podobně. Jo. Tady pojedu na triple káře, jo. Jenom nechám na bok. Jo, tak to si počkáme, no. Ne, to se načítá rychle, to je pětka, kámo. Jo, vlastně. To není čtyřka. Dobrý, dobrý, dobrý. Síla zvyklá. Dragunové, krátkou ukázku, jenom něco tam ukáž, zkus ukrást jedno auto, kousek se projeď a musím pokračovat dál. Jasné. Ukraď auto, dobré. Klasika, ne? GTAčku. Tak, ať se ty sluchátka zapnou. Tak, který je tohle? To je ten můj? Twitch. Jo. Ne, tak tenhle druhý. Dobrý. Dobrá. Ono je to spíš lepší v tom onlineu, ale tak teda na tom nemáš tolik času. Ale jde to. Je tam Fortnite.
jako já za chvíle odsune ten televizor, i tam leží ten mikrofon. No, tady máš. Počkej. Já ti tam hodím nějaký auto třeba. Nemůžu podat auto. Tak vydrž. Někam, kam půjde, třeba sem. Ty budeš na křižovatce už. Mě nenechají načítovat auto. Prostě ne, nenechaj tě. Cože? Káš to rozděl fajtek svině. A dost. Já trénoval do klece. Kam? Jsou agresivní, vole, jak mavár. Před tebou je auto, když poběžíš rovně teďkon. Dobrý, Dragunov, já myslím, že asi to stačí. Myslím si, že je jasné, že jsi schopný hrát ty hry, ať už Tekken nebo GTAčko, i s handicapem. Já poprosím teda, jestli můžeme, bude mít ten ovladač. Počkej. A, auto, jo? Jo, tam máš, tam, tam máš už, auto. Už sedíš, jo, jo, tak krásná, tak díky. Já to tady odložím. A jo, počkej, jenom vypnu tohle. Ten ovladače, sluchátka. Yes. Děkujeme a budem pokračovat v debatě dál. Mám tady asi ještě pár jenom otázek, abychom dokončili to kolečko. Ty jsi měl ještě něco ocenit na Dragunovovi a něco mu třeba i vytknout. Tak Denny, jsi na řadě. Tak pochválit asi první, co mě napadne, je, jakoby, že je cílvědomý, takže vlastně nastavil si jako nějaký cíl, že jo, i do toho zápasu. Třeba příklad řeknu, a zatím si jde, nebo jsem koukal i na Facebooku, promoval, že prostě dělá masáže, takže, yes, takže předpokládám, že jsi udělal nějaký prostě kurz, víš co? Já teďkom ještě studuju přímo masérskou školu, víš, takže jo. To je zaměřená. Jo, no, že jako dobrý je, že prostě něco děláš, víš co, že... Jo, jo, tak já vždycky myslím prostě nějaký věci, jako co mě baví, takže proč ne, no. A co se ti na něm nelíbí, co bys mu vytknul? Hele, jakoby v aktuální téhle době nic, ale kdyby ses mě zeptal pár let zpátky, tak... tak to bych taky odpověděl asi stejně. No jasný, víš, jakože to, proč jsme se hrotili, že prostě třeba si něco vymýšlel a tak, ale jakoby, když se ptáš jako teď v aktuální době, nemám co vytknout, že jo, ne, jako přijde mi to, že... V téhle době taky ne. Bylo by to nesprávný, no. Akorát říkám, no, jakoby tady šlo o to, že prostě furt lidi nechtěli věřit tomu, že nevidím a v podstatě... No to bylo jakoby tím, že jo, že mi psalo jako spoustu lidí, že tě někde potkalo v nákupáku, že jsi tam prejšel sám a že šel prostě jakoby bez nějaký... To mi píšou taky hodně lidí, kámo, třeba na TikTok pod video. To je nejvýstipný, když mi člověka píše, já tě znám osobně a vidíš. A jenom, že si děláš prdel, ne? Přitom nevím ani, kdo seš. Víš, jako, že to jsou, je to možný, že třeba to jsou lidi, co si fakt vymýšlejí, že mi psali, že jsou třeba z nějakého tý okolí a že mi říkali, že prostě vidíš třeba hůř, nebo že nevidíš barevně. Jo, otázka je samozřejmě, co na tom pravdy, to víš jenom ty. A spíš si myslím, že pak nějaký nedorozumění vznikne na základě přesně tohodle, yes. Že lidi tvrdí, že tě viděli v obchodním centru, nebo Tomáš Lukáš tehdy tvrdil, že, jo, že jsi snašel jako první svoje boty, když byly na úplně jiném místě, že jo. A od těch lidí pak jde prostě to, že údajně vidíš něco málo, nebo že vidíš rozmazaně a tak dále, jo. Takže spíš si myslím, že je to způsobený jakoby tak. Pak i... Zrovna boty se dá poznat jinak, než je zrakem, že? Je to jo, jako že po nich jako rovnou šáhnul, že jo, říkal tehdy Tomáš. Samozřejmě, kluci, musíme trošku uspíšit fungování naše. Pojďme si, to stejné mám i pro vás, ale zkuste to nějak stroze, krátce, co by si na Dominikovi pochválil a co mu vytknul? Beru to, jak trénuje, maká na sobě, tohle já všechno beru. Vytýkat. Nemám co, je to prostě showman, neznám ho, všude ho potkávám na tom TikToku, na Instagramu, furt showman, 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 nic jiného. Super, Dominiku, ukončí to tady, prosím. Tak, dobře, co na tobě cením, tak cením to, že v tvém věku do toho jdeš, šel si do toho, ironicky jdu zbít jakoby svoji tchyni, protože moje tchyně je stejně stará jako ty, takže docela hustý. To oceňuji, že do toho tak šlapeš a uvidíme, jak jsi do toho šlapal. Uvidíme. V kleci. To znáš. Dobře, tak máme za sebou teda tu první nejdelší část z každého Beforu a posuneme se k otázkám z Instagramu. Brzo se objeví taky na pásku dole číslo, na které můžete volat a dovolat se přímo k nám do studia.
položit někomu z účastníků otázku nebo jenom něco vzkázat, takže sledujte náš stream a zkuste se dovolat tady k nám do studia. Zmiozeli, první otázka na tebe. Jak vznikla tvoje přezdívka Malej Zmiozel? Malej Zmiozel. Takže já se jmenuji Dominik Radl a vlastně Tom Rojvo Radl, takže potom jak Zmiozela, takže to vzniklo. To byla nejčastější, zdaleka nejčastější otázka. Samozřejmě, to se dalo čekat. A stejná otázka, nejčastější z Instagramu na tebe, Obře. Jak vznikla přezdívka Obr? Bylo to v Bidžově, v baru, když jsem byl 17 let, tak barman mě to aj to vymyslel. Asi podle výšky, podle srdce, oboje. První otázka, Denny, na tebe. Ona byla položena různě, někdy se tam používala drátěnka, a nejčastěji to bylo, proč máš na hlavě čínskou... Máš na hlavě, protože jsi kretén a neřekneš... Směj se, kokote, to je vždycky jeho gesto, který on umí. Kokote, máš na hlavě nudle jako čínskou polívku, Féra, abych ti tu držku nejradši rozbil. Ty vole, tady si se mnou mohl být takovýhle šukání. Online, no stopa zdarma a na mě si se vysral. Takový krásný pošukání a se mnou si nic nechtěl mít. Byla jsi tam děvky, ty vole markeťáky, ty vole kameramany, šťáčany, to všechno. A na mě si se vysral. Takže ti tomu něco, vyjádřit se, co, to už neumíš, to tě neučili v tom se, aus Österreich, co? Okej, okay, kámo, jako co tě o to mám říct? Seš na mě nasranej, tak se vyjádři, důvod, řekni to tu. A tak na to, že jsi mi včera volal, že se chceš zabít, já jsem tě uklidňoval, aby si odnikať, vole, neskákala. A kvůli komu, kvůli komu, frajere, kvůli komu? To já nevím, kámo, jestli máš nějaký psychický problém. To mám jenom kvůli tobě, ještě... pět let života v prdeli, jsem ztratil kvůli tobě. Ještě jsem se tě ptal, kde jsi, abych ti tam poslal záchranku. No jasně, aby mě zatkli, abych tady nemohl jít na zápas, abych nedostal prachy, aby mi to zase uniklo. To by to nikdy neuniklo. Ty máš všecko, na co si vzpomeneš. Měsíčně totiž 800 tisíc. Takovej obchod, tam tečou prachy u Twixe v baráku. Kámo, je to tak, no, tak musíš u mě dělat biznis, kámo. No, musím u mě dělat biznis. A že jsi mě to naučil? Ale já jsem tě radil furt, jako první... Jasně, já už ti začínat ve 40, nebudu, frajere. Že jsi měl maminku a jinou startovací čáru a vymetenej prach. Kámo, to za to já ti nemůžu. Přesně, ale... Mě tvé, kámo, nezajímá. Vidíš, ty ještě mě nasereš. Kdyby jsi nechal aspoň domluvit, tak vole... Tak ti rozkopu držku, že jsi to neviděl. Přesně tak, kámo. Ale první věc je, že jsem se ti snažil pomoci, no. Přesto, že jsi prostě, vole, trošičku švihlej. No, točil jsem ti ten klip nějaký, víš, no, co? Jasně, točil si klip. Jo. A kolik peněz jsi dostal? Kolik jsi za mě narejžoval za ty roky? Já ti to řeknu, je to 137 216,73 alířů. Přesně. I ta tvé Itálie, skurva, ale tak pod tebe to je 14 dní v práci. Po mně je to půl roku v prdeli. Ale jak říkám, já jsem ti poradil, aby si nejdřív začal, vole, dělat míň píčovin, což je třeba tohle, co tady předvádíš. Ale... Já jsem herec! A... Já mám maturitu na rozdíl od tebe! Prosím tě, na koho koukáš? Na mě? Na něj! Ně. Ale maturitu mám taky, kámo. Tu si padělal, ale já na to mám důkazy. Ale já jsem pamatuju, že ty jsi mi říkal, že jsi řidičák. Ano, ano, paní ředitelka s tím půl hlasem. Co ten tvůj řidičák, hele, no. Který jsi skoupil? Koupil a že jsou kamerový záznamy na to, že jste dělou zkoušek. Ty mi jsi říkal, že to koupil nějakej táta. Nekoupil mi nikdo nic, mě nikdo nic nekoupil. Tak jsi mi řekl špatnou informaci asi rok zpátky. No, tak jsem ti rok zpátky, no jistě rok zpátky. Ale záleží, kámo, jako za to nemůžu, že prostě, vole, jsi... Já jsem takových let a v životě jsem neměl nehodu. Že jsi nabral, kámo, půjčky, vole. Zapálím ti barák a je mi jedno, kolik let za to dostanu, ty kokotí píčo. Matouši. A ty brýle zaplatíš, kokote. Mluvit můžeme, ale práce tu neměl. Prosím tě, už nám dej pokoj, pojďme pokračovat v klidu dál. Dani, v pořádku? Předpokládám, že asi... Jo, trošku mě kopnul, jsem to nečekal, ale... V pohodě. Jsem hluchý, vole. Ještě, že já tady mám sluchátko z té strany. Dragunové, první otázka, a opět asi úplně zdaleka ta nejčastější. Jaký je Grznar trenér? Takhle. Trenér je to fakt jako skvělý, já nemůžu na něj říct vůbec nic. Přicházely mi otázky, prostě můžu říct, jo. To, co dělal dřív, říkám. To, co dělal dřív, nebo co dělá, co se týče kolem něj, to není můj problém, jo. Jakoby já ho beru jako svýho trenéra a trenér funguje skvěle. Naučil mě dost věcí, má tu trpělivost, proto fakt ho cením, protože ne každý tu trpělivost bude mít s člověkem, který nevidí. Jakoby zkuste si naučit člověka, co nevidí, já nevím, něco třeba v boxu, aspoň po technické stránce, nebo něco, i kdyby na zemi, fakt je to složitý. Jednu věc mě třeba učil jako jeden trénink, jo.
celý. Prostě není to lehký. Takže za mě je jako skvělej a cením ho, no. Výborně. Druhé kolečko otázek, druhá otázka, Zmio Zeli na tebe. MMA nebo silový trojboj? Ha, obojí, obojí. Nejde to kombinovat, ale MMA hlavně. Zařadil jsi některé prvky ze silového trojboje i v rámci přípravy na zápas? Zabral jsem si půjčky a to po mně ty peníze chtěl, když věděl, že jsem je neměl. Kdo? Kam uklidně se volá. To je kamarád. Ty svině. To bude jeho kamu, poslední den. Kamu, to by je vole. To po mně ty peníze chtěl, kamu, když věděl, že jsem je neměl. Ty jsi mi prodal fejkovou naftu do mýho auta, no. A kvůli tomu se vystral. A kvůli když jsi věděl, že jsem ty peníze neměl, tak jsem něco musel prodat. Jo. Kámo, okrát nějaký pizzák a vole, teď to tady vole kompenzuješ na mě. To bylo kamarád, Zbigo, ne, kámo. Na Šesku tě vyzývám tě na Šesku a chci jít na štýkaci, to už nebudeš mu nic, Dragunové si ničo. Víčo, jste byl domluvený, nebo kámo mu jeblo? Léka, o vůbec nepobírám. Ty víčo. Tak další zápas na dohled. Na dohled, no asi tak. Kámo. Já nevím, jako vy se znáte nějak dlouho, vole, nebo co? Ale on jako obtěžuje hodně lidí kolem, že jo, prostě jak vidíš, tak on se, vole, záhadně někde objeví. Kámo, a on já nevím, jestli prostě to tady můžu zmínit, Lesy, jestli mě tady nezabiješ, ale my jsme se potkali jakoby se s Toma, že mě, vole, vzal do té druhé organizace a tam se mi to prostě nelíbilo, tak jsem odešel okamžitě, ale mi tam přišel jako v pohodě, bavili jsme se v pohodě. Ale ono, jasně je to způsobený tím, že jakoby, jak je na kluky, víš, a já už jsem několikrát vysvětloval, že jako fakt nejsem na kluky a i kdybych byl, tak on je ten poslední člověk, který mi něco měl společného a to prostě dokáže rozdejchat, no. Takže myslím si, že jako lidi jsou schopní různých věcí, ale on jak ještě má nějaké jako mentální poruchy, tak výsledek můžeme vidět, co se tady děje, že jo, takže asi tak. A byla chyba vůbec jakoby se s ním nějakým způsobem pouštět do nějakých věcí, že jsem s ním točil nějaký videa, protože jako já lidi prostě neodsuzuju, že i když jako třeba někdo, jakože to řeknu, teplej, nebo někdo má nějakou mentální poruchu, tak no prostě se snažím k němu chovat jak běžnému člověku, nebo se mu snažím pomoct. Tomu Magorovi jsem se snažil pomoct xkrát, protože fůj řekl, že má nějaký finanční problémy, dluhy, tak jsem mu radil, co by mohl dělat a on, že jako nebude chodit nikam do práce, že všude platí málo a říkám, hele, ty prostě místo toho, aby jsi začal něco dělat, jo, tak on celou dobu, kámo, vymýšlí prostě celý ten den, jak může někomu škodit. A to není jenom mě, že jo, ale spoustu lidí jakoby s ním má nějaký jakoby problém, právě přesně z toho důvodu, že někomu jezdí před barák. Já jsem se tam kvůli němu nainstaloval, že jo, 6 kamer, protože mu prostě jebe, že jo, jo. A on se diví, že nemá prachy, když mi doma prostě kope do dveří a pak to musí zaplatit, víš co. Já jsem říkal, hele, vidíš, ty si ty věci způsobuješ sám, že jo, jo. Takže nebudu ani zmiňovat ani ty jeho nechutné narážky, že si mu neprodám skleničku moči, jestli mu neprodám nošený ponožky a prostě jestli se s ním nevyspím, jo. Dostal jsem mi nabídku před klešem, jestli s ním nepůjdu na hotel, že bych mu masíroval nohy, že mi připlatí za to, že se s ním vyspím, jo. To jsou prostě takové věci, které vy třeba nevidíte, ale přijom je dost jakoby nechutný a já jsem jako hodně tolerantní člověk, jak jste mohli vidět, tak prostě nejsem jakoby výbušnej, ale když jakoby člověk překročí nějakou určitě jako hranici, tak jako to nedopadá dobře, no, končí blázen, to už byl několikrát a myslím si, že se dneska jako neodvezou, tak jako taky nevím, ty vole. Druhá otázka, obře, na tebe máš pauzu od piva? Ne. Ale jakože si třeba dám 3 malý pivka, protože velký nepiju, protože já to piju vždycky hodinu. I to malý piju hodinu, takže. Ale předpokládám, že jsi asi trošku ubral, že. Jo, tak to je jasný. Na druhou stranu po tréninku ta žízeň je o to větší, že? Po tréninku se dám, malý pivko. Denny, druhá otázka na tebe. Šel by si do zápasu s Unlimited Freedom Richie? Ale tenhle ten člověk mi vyvolával stejně jako tenhle ten Magor. Řekl jsem mu, že se bude chovat normálně, nebude mě obtěžovat, jako když to řeknu, mimo prostě zápas a schodí na tu váhu, na kterou jsme se jako domluvili, takže s tím nám problém. On to nedokázal splnit, vyvolával mi, urážel mě, používal různé nadávky, já jsem říkal, že prostě člověkem, který se neumí chovat, takže jakoby nechci dávat jako ani možnost, ani příležitost, jo, takže tam už bych, kdybych to přijmul, tak bych udělal už jenom výjimku toho, že jako ho nikdo z mýho okolí nezná, je to člověk, co škodí prostě ostatním, i mě, že jo, mě flusnul třeba na auto, že jo, on, který sám žádný nemá, nemá ani řidičák, je to prostě člověk, co o něj přišel právě díky drogám za volantem,
má exekuce, stejně jako Matouš. Matouš už teda ne, ten měl insolvenci, ale prostě mě tyhle ty lidi spadají do jedné prostě kategorie a jak říkám, nebyl schopný splnit tu podmínku chovat se slušně a neurážet mě do telefonu, když jsem se s ním bavil naprosto v klidu. Jo, mám je tu zvukovou nahrávku a když jsem to lidem pouštěl, tak se tomu smáli a řekli, ale nechápu, jak ty můžeš být tak prostě v klidu a že ho to vytáčelo ještě víc. Jak jste viděli u toho Matouše to samý. Jo. Já jsem s tím mluvil naprosto v klidu a to ty lidi prostě tyhle ty mentálně nestabilní vytočí. Jo. Takže ta varianta tam je, ale muselo by se to vykompenzovat nějakým způsobem tak, že mě nebude prostě dělat obtěžovat a ať se soustředí radši na přípravu, no a ať hubne, takže asi to i k tomu. A nikdy jako jsem nevím, ta všude vykládá, že jsem to jako odmít, přitom jediné, co jsem udělal, že jsem se k tomu nevyjádřil a jemu do telefonu jsem řekl, že do toho klidně půjdu, když se bude chovat tak, jak jsem řekl normálně, schodí na tu váhu, o který jsme se bavili a pak samozřejmě finančně se vykompenzuje to, že ho nikdo nezná, takže asi to k tomu. Dobře, na pásku ve streamu už běží telefonní číslo, takže já věřím, že až si ten telefon otočím, tak už tam bude netrpělivě někdo zvonit. A uzavřeme teda otázky z Instagramu druhou otázkou na Dragunova a ta je jednoduchá a už padla na tiskovce asi, ale pojďme to zopakovat. Od kolika let nevidíš? Hle, nevidím od 2 let, mám odchlíplý sítnice a rozdenám jenom světlo a tmu, takže zbytek je světlo citu. Dobře, tak máme teda druhou ze 3 částí dnešního výporu za sebou a zkusíme se teda posunout k telefonním hovorům. Ještě mi tady nic nezvoní, ku podivu, tak tím pádem čekáme na prvního volajícího a máme ho tady, pojďme si ho poslechnout. Halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Filip Čonka z Nové Bydžova a chtěl bych se zeptat Obra, jakým stylem bych chtěl ukončit svého soupeře. Jo. Ale určitě ho chci ukončit v prvním kole. V prvním kole. A jako styl... Dobře, paním ti. Styl ti říkat nebudu, protože... Nekrát maga, ne? To bych pak musel říct své tajemství. Jasný, rozumím. Díky za odpověď a paním ti. Čau, čau. Jo, děkujeme, čau. Ahoj. V prvním kole, takže nechceš si tam moc dlouho zdržet. Jedna z otázek, kterou jsem pominul, vlastně byla, měla zaznít, neopadnout, tak jestli by si radši ten zápas ukončil, nebo vyhrál na body. Tak končil jsme si to vyjasnili a budeme třeba svědky nějakého rychlého a pěkného ukončení. Čekáme teda na dalšího volajícího. Co vy? Máte nějakou, máš ty Dragunové nějaký vysněný průběh zápasu? Máš v hlavě nějakou taktiku? Taktiku určitě a nechtěl bych to úplně přesouvat do několika kol. Nejradši bych zůstal u toho jednoho taky, ale říkám, jo, to je prostě osud, jak to bude, tak to bude, no. Dobře, máme tady dalšího volajícího, připojíme si na telefon. Halo, halo. Jsem tady Holakis, já mám otázku na Dragunova. Yes, čus Holakis, čus Valerie. Ahoj, já si chci zeptat, proč jsi mi rok zpátky ukradl ten Instagramový profil, jak si kdysi jako hackoval ty profily a pak si za to chtěl ty peníze. Co se týče Instagramu, tak pokud vím, tak jsem ti ještě s ním pomáhal, co si dá dohledat. A nemám důvod určitě někomu krást Instagramy. Takže no, to se kdysi jakože řešilo hodně, že si kryl Instagramy a pak se chci ještě zeptat, jestli by si dal fight s Brunclíkem. S Brunclíkem to nejde váhově, to za prvý a za druhý. Říkám, jako jsem se vyjadřoval, já mám respekt k nějakým handicapovaným a ten člověk prostě má nějaké psychické problémy a je to můj kamarád a já nechci jít do zápasu s nějakým jako přímo kamarádem, s kterým se bavím nebo tak něco. Jinak, abych se vyjádřil k těm Instagramům. Počkej, já se ještě vrátím k tomu Brunclíkovi. Já vůbec jakoby nevím, co jako Brunclík a tak to mi poradil právě Hajzet, ať se na to zeptám, když jasně. Tak jako takovou bonusovou otázku mě hlavně zajímal ty Instagram, jak to jakože kdysi bylo, protože ty si hodně dělal s mýma Instagrama. No, já se ti k tomu vyjádřím. Já jsem dřív jakoby dělal to, že jsem ty účty jakoby třeba skoupil a přeprodával, ale určitě jsem
je nekradl, ono to v podstatě ani nejde, jako vzít někomu Instagram, pokud má někdo dvoufázové ověření a není retard, tak mu to nikdo nikdy nemůže vzít ten Instagram. Je pravda, že mi ukradli Instagram a řešil jsem to dřív i s policií a ukradl mi to někdo přímo z Nigérie. To mi asi takhle stačí, stačí, že si jenom kupoval a předprodával Instagram a takhle všechno, tak asi jako nastala chyba jako na obou místech. Ale jako by sama můžeš říct. Ten rok zpátky. A sama můžeš říct, že vlastně ty jsi měla pomoc. Ohledně toho. Yes, akorát říkám, sama si předtím jakoby chtěla pomoct a já myslím, že jsem ti ho i pomohla jakoby získat. A ještě ty kačce? Ne, nezískat to najednou, jako to byl nějaký jiný Instagram a už se jako předprodával. Ale to je jedno, to je minulost, já jsem se hlavně chtěla, aby se to jakoby s těma Instagramama nějak dořešilo, protože to by si byla kauza a ještě jsem chtěla hejze to udělat dobře ohledně toho brůčlíka, nebo on byl na to hodně zvědavý. Hele, takhle, tak je to prostě tak kamarád. Tak hezky. Tak jo, fajn. Děkujeme, Larry, za zavolání. Ahoj. Se, děkuji. Tak, to byla X-Holakis, taky známá tvář z prvního gala večera. Uvidíme, doufáme, že ji ještě v kleci Clash of the Stars uvidíme. Věřím tomu, že ano, jsme stále v kontaktu. Larry trénuje pořád. Vím, že je v dobré kondici, tak třeba se na něčem brzo domluvíme. Máme tady dalšího volajícího. Haló, slyšíme se? Já bych chtěl zeptat malýho Zmiozela. Ano, slyšíme tě. A chtěl bych se tam malýho Zmiozela na to, jestli použije na obraně nějaký kouzla. To si píš. Ndlo by na tebe a Avada Kedavra. Dobře, tak ti fandím moc, hele. Dík, draku. Vážím si toho. Tak jo, tak se mějte. Děkujeme, ahoj. Čau. Já musím divákům říct, že jsem Zmiozela opravdu dneska viděl čarovat. Ty jsi otevřel zavřené dveře. Jakoby pomocí síly de facto, že jo? Takže, no, uvidíme. Pojďme na dalšího volajícího. Haló, slyšíme se? Dobrý den, chcete zeptat? Ano, čekáme na otázku. Chci se zeptat na Obra. Ano. Jestli zná jednoho člověka? Myslím, že znáš více lidí než jednoho, že? Znám víc. Jo, zná jich víc. Chci se zeptat na Obra. A jestli zná člověka Pepa Absolon, z Nového Bidžova. Znám, no. Tady tímto směrem? Jo, zná. A o koho se jedná, nebo proč se ptáš? Ne, bo jedno známýho. A ještě si chce zeptat na... Ale ten je ze Smidar, to ten není z Bidžova. Dobře. A chci se ještě zeptat na Dennyho? Ano, slyší tě. Koho znáš ty? Prosím tě, do zápasu s Dragunovem. Ale ta víza přišla a zrovna jakoby okolnosti mi tam hrály, že jsem prostě měl třeba méně té práce a říkal jsem si, že takhle před létem je to takový jakoby ideální rozjezd prostě, no. Ať člověk se sebou něco dělá, ať dostane disciplínu a pak by mi to mohlo vydržet na celý léto, no. Takže tak, v rámci dostání se do formy přijal daný zápas Clash of the Stars. Dobře. Tak jo, tak děkujeme za zavolání, mi se hezky, ahoj. Díky, nasled. Máme tady dalšího volajícího. Haló, slyšíme se? Ano. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Jsem Matěj Štěpánek a jsem z Prahy. Výborně, tak čekáme na otázku. Chtěl jsem se zeptat Denisa. Denise? Kterého Denise? TV Twix. Denise z TV Twix, ano. Čekáme na otázku, posloucháme tě. Haló, slyšíme se? Tak bohužel otázka Denisovi teďka nepadla. Třeba se mládenec dovolá ještě jednou. Telefonní číslo na pásku stále běží, takže pokud se někdo z vás chce dovolat, zkuste to. Můžete se zeptat, jestli třeba nezná někoho i Dominik. Normální otázky, please. Normální otázku, že by to chtělo nějakou? Nějakou rozumnou, to je, co vás zajímá, nebo je takové blbost tam, jako sorry, ale prostě. Souhlasím, je spoustu věcí, které vás zajímají, které, na které se má smysl ptát.
Kámo, Jirko, Domeneko, tebe cením, to s Karsinským budu mít taky trénink, to je frajer jak svině. Cením ho. Ještě teďka před zápasem? A to nevím, spíš po zápase, taky jsem se s ním psal. A to je frajer. Dával ti tu krev, kámo? Honza je dobrý, cože? Dával ti krev? Jakou krev? Králičí. Ne, ne, ne. Ne. Musíš vyzkoušet, pak proměníš. Já zavolám mámě, ať Cimka zavolá, jak jsem mám. Tak, asi možná, že už volá, možná, že tě sli... A, tak nám to tady padlo. Každopádně lidi, pokud chcete se ptát na jakýkoliv otázky, tak já jsem přítomen na Instagramu vždycky, tak pište. Pojďme na dalšího volajícího, halo, halo, slyšíme se. Takový dotaz. Tak zdravím, mám dotaz na Obra. Ano, poslouchá tě. Jestli mu dá pořádně na budku tomu, s kým se bude rvát. Tak jako já bych rád, ale poznáme. Proto to dělám. No, protože aby pořádně dostal na budku. Jo, proto to dělám. Dobře. Proto trénuju. No, zase zbraní pičtina. Jo, děkuji. Dobře, děkujeme, měj se hezky, ahoj. Aspoň. To jsou těžké otázky, čas na ně odpovědět. Dneska to jsou opravdu těžké otázky. Pojďme, dáme si poslední tři a posuneme se k závěru, ke staredownům a rozloučíme se s diváky. Pojďme na první z posledních třech hovorů. Ahoj, ahoj. Chci se ptát. Ano, jak se jmenuješ a odkud voláš? Představ se nám. Jmenuji se Josef Výšek a volám z Pardubic. Tak, výborně. A na koho máš otázku? Na tebe, Lesy. Aha, tak poslouchám. Chci se zeptat, bude třeba Clash of the Stars Junior, třeba od lidí, kterým je třeba 13? Ne, ne, to bohužel neplánujeme. U nás se zápasí od 18 let. Dobře. Nějaká otázka třeba k některému z bojovníků? Už asi ne. Dobře, tak děkujeme a hezký den přejeme. Kámo, to dobrá otázka. K zamyšlení, kámo. Protože některý fakt děti, co to dělají třeba od 8 taky, to jo, může být dobrý. No, popřemýšlej o tom, Lesi. Poslední dva telefonáty, máme tady první z nich. Halo, tak. Halo, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Ano, jak se jmenuješ a odkud voláš? Ahoj, já jsem Ferdinand Vaněk a volám z Prahy. Zdravíme tě a čekáme na otázku. Já jsem se zeptat Dragunova. Yes, yes, čus. Čus, čus, jestli bude mít nějaký koncert s hraním na uši, že jsem viděl, že hraje na uši, tak by mě zajímalo, jestli v tom bude pokračovat. Kámo, už jsem to sice jako dlouho nedělal, ale nás napadlo, jestli znáš Neneho, tak nás napadlo vlastně, že on, jak jsem teď natáčel se mnou nějaký rap a já jsem do toho právě na uši hrál, takže on občas mívá nějaké koncerty, tak jsme se dohodli, že až nějaký zase bude mít, tak bych tam třeba šel a udělali bychom nějakou takovou show, že by on rapoval a já bych jakoby měl ty mikrofony stejně tak, jak v Czechoslovakia Talent. Takže by to mohlo být zajímavé, skvělá otázka, kámo. Jasný, jasný. Super, hele, díky za odpověď. Jo, v pohodě. Děkujeme fandím ti. Za zavolání, mě se hezky, ahoj. A zdravím Matyho a Skvíza. Čus, čus. Tak, poslední telefon před náma, pojďme si ho poslechnout. Tak padl nám, věřím, že to že se pokusí ještě jednou dotyčný. Co se týče telefonátu, tak to šlo dneska celkem hladce. Ano, máme ho znova tady. A neznáš Míru? Zase nám to padlo. Najednou se asi s těmi hovory roztrhl pytel. A linka se přebíjí. Pojďme na posledního volajícího. A posuneme se ke staredownům. Když se voláte do 15 minut. Tak, máme ho tady. Halo, halo, slyšíme se? Dobrý den. Dobrý den, ahoj, jak se jmenuješ a jmenuješ a odkud voláš? Jakub Mirga, Fuchebu a mám otázku na Dennyho. Jak bys chtěl ukončit Dragunova? No, nemůžu to úplně prozradit, že jo? Jak bych to jakoby nejradši udělal, protože kdybych to řekl, tak to vlastně jakoby prozradím svůj plán, ale jako jsem spíš připravený obecně na všechno, takže spíš můžu říct, že přesně jak říkal Dragunov, že bych to nechtěl zbytečně protahovat a budeme se snažit to vyřídit v prvním kole. Dobře, dobře. Tak jo, děkuji ti za otázku a zatím čau. Děkujeme. Čau. Za zavolání, mi se hezky, ahoj.
Výborně, jsme teda téměř u konce. Já vás, pánové, poprosím, posuňte se teďka mimo záběr kamery dozadu. Naše kolegy poprosím, jestli jim pomůžou opět s... Jo. Se stolkem. Dragunové, já ti pomůžu, pojď se mnou, pojď na bok. Dobrý. Budete první. Tak, tady jsme OK a první stare down se teda dáme mezi Denim a Dragunovem. Pánové, pojďte tady ke mně. Dragun samozřejmě v doprovodu. Pojďte možná klidně něco blíž. Tak, už jste u sebe. Výborně. Dobrý, kluci, děkuju, můžete jít zpátky, tady máš doprovod. A druhý stare down mezi malým Zmiozelem a Obrem. Až druhý stare down, kluci. Možná tam uvidíte nějaké rozdíly. Pánové, díky. Děkuju samozřejmě divákům, že jste byli dneska opět s náma až do konce. Už 10.6. za necelé dva týdny se vidíme na gala večeru Clash of the Stars na pátou. The champ is here. První šampion Clash of the Stars bude korunován v zápase mezi Datlem a Tomášem Kryžanem. Buď to se uvidíme tam, nebo skrze naše pay-per-view na clashofthestars.tv. Už teďka běží prodej a můžete ušetřit jako korunku, protože pay-per-view je momentálně ve snížené akční ceně. Neodcházejte z našeho YouTube, protože máme pro vás další video, další skvělý kousek z našeho nabitého proma. Tentokrát se jedná o videoklip rapera Elboje, který už u nás jednou bojoval a který je z Clash of the Stars úzce spjatý. Koukněte se na náš YouTube, jsou tam známé tváře a bojovníci, kteří se objeví na dalším gala večeru. Určitě stojí za to, je to skvělý videoklip a doporučuji se podívat. Děkuju, že jste byli s náma a vidíme se ve čtvrtek. Ahoj. Clash of the Stars.